La fecha si basava sul stesso ma con sé. Scénáristka Olga Dabrovská jako host nočního mikrofora ve 22 hodin a 30 minut. Vražené léto na dvojce. No a my tu, přátelé, pro vás teď máme šestou část seriálu podle románu Emila Vachka Muž a stín. I dnes nám budou číst Miloš Havisa a Ilona Vaňková. Aby po ztracené korespondenci policie pátrala ve vlastních řadách.